Nacházíme se na pozemcích šlechtitelské stanice Vinařské ve Velkých Pavlovicích. Jejíž tradice sahá až do roku 1901, kdy vlastně jako šlechtitelská stanice byla založena. Nejmenovala se šlechtitelská stanice, ale zemská révová školka. A až do roku vlastně 45 byla založena na pěstování podnožové révy a na ní vlastně naroubované ušlechtilé evropské odrůdy. Tenkrát se říkalo, že vlastně šlechtitelka produkovala až 1 200 000 kusů tady těchto sazenic, kde vlastně ta podnož a na ní naroubovaná ušlechtilá odrůda vlastně směřovala do všech koutů českých nebo samozřejmě i slovenských v rámci Československé republiky. Šlechtění vlastně tady začíná až někdy od těch 50. let minulého století a můžeme se pochlubit, že vlastně tady u nás byly vyšlechtěny 4 odrůdy. Je to odrůda André, Agni, Aurelius a Pálava. Odrůda André je i právně chráněná a je naším vlastně majetkem. Odrůda André je křížencem vlastně Frankovky a svatého Vavřince. Frankovka je maminka vlastně a svatý Vavřinec je otec této odrůdy. Pokud se podíváme i do historie, tak vlastně odrůda Frankovka a svatý Vavřinec tady má v Pavlovicích tradici již od roku nebo od toho 12., 13., 14. století, kdy se konkrétně z lokality naproti vlastně modré odrůdy nebo červená vína vyvážela až do Prahy na Královský dvůr. V našich vinicích máme více jak 79 vlastně původních klonů jednotlivých odrůd. Jak jsem hovořil, tady na Poštoru máme třeba Riesling Rýnský v 29 klonech, čili co řádek, to jiný klon. Takové vyrobení, když to řeknu laicky, odrůdy jako takové, která by se lišila od maminky nebo tatínka té konkrétní odrůdy vína, tak je to proces minimálně 30 let. Šlechtitelka se může pochlubit takovou velkou zajímavostí. Za námi je kopec Poštor, což je nejteplejší vlastně místo na Moravě, nebo aspoň se to takhle uvádí. Je tam odrůda André z roku 78, nejstarší výsadba vlastně v rámci České republiky. Pak je tam Riesling Rýnský, Muškát Moravský, Tramín Červený v několika klonech. Máme tady výrobní halu za námi, která byla vlastně postavena v roce 2011. A potom za mými zády je vlastně penzion, nebo respektive vinařský penzion André, který byl slavnostně otevřen v roce 2013. V současnosti obhospodařujeme 40 hektarů vlastních vinic. Máme zhruba kapacitu 500 000 litrů. V našich vinicích je asi 60% modrých odrůd a naší specialitou je pochopitelně odrůda André, která zde byla vyšlechtěna. My vlastně tu odrůdu propagujeme spíše tím, že z ní se snažíme vyrábět větší množství různých výrobků od nealko limonád, moštu, až po fortifikované víno, ledové víno a podobně. Takže snažíme se tu odrůdu představovat v různých, řekněme, produktových modifikacích. Rok byl skutečně dobrý, jsme za něj moc vděční, protože po pár, řekněme, chudých letech přišel opravdu ročník, kdy se snoubí jak kvantita, tak i výborná kvalita. Očekáváme vynikající červená vína a velice, velice kvalitní bílá vína. Myslím si, že obecně šla kvalita vína hodně nahoru a ty lidé to nějakým způsobem asi kvitují, protože zájem o víno je. S vinařstvím jsem začal, dali se to tak nazvat, jako malý kluk, kdy jsem chodil do vinohradu a do sklepa, ať už s otcem nebo s dědou. A po revoluci jsem napsal privatizační projekt na přímý prodej jako bývalý zaměstnanec státního statku a koupil jsem pak tuto provozovnu. A víno dělám proto, protože kromě toho, že mám k němu vztah citový, tak mě ještě živí. Základnu má vinařství zde ve Velkých Pavlovicích. Máme ještě jeden provoz zpracovatelský, ten je v Ústopečích u Brna. Současně teď se momentálně nacházíme v sklepě, který byl ve Velkých Pavlovicích, který byl zbudován kolem roku 1750. František Lotrinský jej zde postavil pro svoji ženu Marii Terezii. Zpracováváme asi 1 000 000 kilo hroznů ročně. Letos máme teda zpracováno víc kapacitu, skladovací máme asi 1 500 000 litrů, děláme převážně přívlastky a taky část produkce, ať už jako kostní nebo přívlastková, prodáváme v sudovém stavu
pro další vinaře nebo vinařství, kterým surovina chybí. Vzhledem k tomu, že je dnes 11.11.2015, tak už můžeme konstatovat, že výnos byl velmi slušný, cukernatost byla taky velmi slušná, přívlastků máme dostatek a zda budeme zase říkat, že byl nějaký výjimečný stoletý nebo desetiletý rok, to nechám až na historii a na debatách mezi vinaři, protože jako vinaře, kteří vyrábí víno a umějí vyrobit velmi chutné, ty považuji za největší odborníky. Baví mě to čím dál víc. Je to o tom, že realizujete svoje sny. Po každém z nás někdo převezme štafetu, ať už je to na domě, na bytě nebo ve firmě. Když se vám ty geny poskládají, tak a ta zkušenost a pracovitost, že vám zůstane majetek v rodině po generace, je to velmi dobré, je to velmi dobře. Naše vinařství se jmenuje Mikulica, stejně tak po zakladateli mému otci Miroslavu Mikulicovi spolu s maminkou Marií. V nynější době hospodaříme na 5 hektarech vinic tady v okolí Velkých Pavlovic, ve viničních tratích, převážně Starých hor, Išperku a Nad Zahrad. Roční produkce naše je asi 20 až 25 tisíc lahví. Převážná část těch vín tak jsou bílá, ale samozřejmě pro Velkopavlovicko typická i červená vína jsou také v zastoupení. A nesmíme opomenout vzrůstající trend růžových vín. Právě teďka ochutnáváme mladé víno ročníku 2015 v Svatovavřinecké Rose z viniční trati Nad Zahrady. Otec právě začal, když mi bylo asi 12 let, budovat tady ten náš malý jako vinařský rodinný podnik s ohledem na to, že mi to jednou předá. S tím se naskytá i to, že se snažím i tomu věnovat, že to není pro mě jenom běžná rutina práce, ale že mi to samozřejmě baví a víno mám i všechno kolem mám rád. Mně to přišlo normální, že už od útlého mládí, že se jezdí do vinohradu, že se jezdí s traktorem, že se chodí do sklepa, stáčet, ochutnávat. To mě samozřejmě bavilo. To u mě poměrně dost napomohl můj dědeček Nesvadba, který byl takovým nestorem tady i vinařství. To měl i taťka tak, že vlastně při práci vyráběl víno, staral se o vinohrady nebo samozřejmě v malém měřítku a rozhodl se tomu věnovat naplno. Já jsem s ročníkem velice spokojený a věřím, že i laika konzumenta vína tento ročník potěší. Není moc vinařů, co úplně si pamatuje tak dobré ročníky, jak je ten letošní. Dá se srovnat třeba s ročníkem 2006, který byl taky mimořádný. My se snažíme, aby každé to víno, které vyprodukujeme, bylo svým způsobem charakterní a jiné, odlišné. Snažíme se udělat samozřejmě pro to maximum.